A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Kateřina Bražová. Dobrý večer, Kateřino. Dobrý večer. Prosím vás, tak je to taková citlivá věc, protože bulvár hýří informacema o vašem rozchodu s vaším partnerem, kterým je shodou okolností, nebo byl tedy Jaromír Soukup, a který shodou okolností kandiduje na prezidenta, shodou okolností je moderátor. A já jsem ten váš úvod slyšela. Já jsem tady o tom mluvil, je možný, že do toho půjdeme spolu, do toho souboje, ale... No vidíte. Kdyby jsme šli, jak byste to tipla, prosím vás? Tak no tak byste po rozchodu měla byste být dost na mý straně teďko. Jako. No, to máte pravdu. Proto se vás ptám. Tak já myslím, že bych vám hodně fandila. Jo. Jo, a myslím, to nevím, jestli mě tak hodně pomohlo, ale já myslel, jaký byste dala tip, no tak to je jedno. Ono je to, si to nechám pro sebe. Je to taková chiméra. A co se stalo, nějak už to jako vyprchalo, tak no. Jo. To se stává, no. Ne, já to znám, se stane, no, tak ono to pak už ne. Vám to taky vyprchalo, ne? Ne, teď na my hoříme, ale... No. Ne, že proto mám pochopení, jaký jsem se asi před 50 lety rozešel jednou, ale... Vy jste ženatý tak dlouho? No, tak já jsem dvakrát ženatý. Ale mě to vždycky klape. To máte štěstí. My se rozcházíme vlastně z radosti. Už to nemůžeme vydržet, tak se rozejdeme, ale... Máte pocit, že je něco, co je pro vás ohromně důležitý na tom vztahu? Ano, ten vztah. No na tom vztahu, jako nějaký láska. Detail. Láska. Mm-hmm. Dejme tomu, že bychom žili spolu. No. Pardon. Vy jste jako přivomdala? Trošku. Já tady noblesně dělám, že bych měl radost, ale no, vy budete vomdívat. Ne, a dejme tomu, že bychom žili spolu, je neděle ráno. Mm-hmm. Oba vypadáme tak, jak vypadáme, a teďko, co budeme dělat? Tak třeba uděláte snídaní, nebo já vám udělám snídaní. Tak já bych řekl, Kačko, udělej ty. Udělám vám jichní vajíčka. No dobrý, to je, to mě dobrý. Nezajímá, já se najím, abych nebyl hladový, jako zas nejsem žádný. Vy jste gurmán? Nebo záleží? Já jsem všežravec, ráda jím. No já taky, no. Tak to bychom takže něco bychom zhotli, hlavně, že je neděle a že jsme spolu. Uh-huh. A teď co dál? Co bychom si udělali? No, tak záleží na tom, jestli bych třeba neměla představení, tak to bych asi byla nervózní a spěchala do divadla, bylo by to To by bylo večer, to představení, to je ráno. Ne, odpoledne. Ne, teď je snídaně. No, tak snídáme v neděli v kolik? V 8? Honzo. Ne, třeba ráno, ne v noci, tak v 9 třeba. No, tak 9, dobře. Dobře, tak bychom si dali snídaní, stihli bychom třeba krátkou procházku nebo tak. Procházku? No, no. Jako, že bychom šli kolem baráku. No, například. Jako na zahradu do lesa. Já bydlím na vesnici, víte? Takže no třeba bychom vzali psy a šli bychom do lesa. Já vím, a všichni ostatní psi štěkají, že jdeme se psama, že je řev raní. Vy jste alergický na psi ještě? Ne, ale ráno chci tichoučko, než se rozjedu chvíli. Tak já nevím, tak byste asi zůstal doma a šlo bych se projít sama, nebo nevím. No ale procházka, to je tak nudný nápad. Proč? Tak musíte i vyvenčit psy, ne? No nemusím, třeba psa nemáme. No dobře, tak. Se mnou byste třeba psa neměla. Měla. Třeba neměla, a nebo by byl zrovna u někoho na hlídání. Nedávám si na hlídání. Vy jste říkala, je tady Honza, tak tady nemůže být tadyhle Alan. Ale dejme tomu, že pes tam, no ono totiž se ukazuje, že bez psa byste byla bezradná možná. Že byste pro mě neměla program ráno. A vy stáváte v neděli s tím, že musíte mít program? Ne, já bych to nechal na vás. Byste se na sebe třeba hezky dívali chvíli. Dobře, tak já bych řekl, Kačenko, budeme se na sebe dívat do 12. No, dobře. O, sice se máme malinko nakoukaný za těch 15 let, ale... Já bych šla uklidit po té snídani třeba. Vy byste se připravoval na úterní natáčení, nebo tak? V neděli, že jak se připravoval... Ne, jak se připravoval na odpoledne s Kačenkou. Dobře, takže nemám to představení teda odpoledne, takže bychom byli celý den spolu. Tak bychom jeli třeba někam na výlet. No, ale tak já právě jsem tak chtěl, abyste mě tu iniciativu navrhla. Co byste mi třeba
nabídla jako já už jsem vám nabídla dvě věci. Já vím, ale procházka se psem a uklidit nádobí nebo co? Dobře, jako vzala bych vás na ryby třeba. Na ryby? No. Že bychom jeli na ryby? No. Proč na ryby? Protože... Jako protože... tam bychom seděli vedle sebe. No, dívali bychom se na krásnou romantickou krajinu kolem, na hladinu, že čekali bychom, která zabere. Vy byste mi něco vyprávěl, vy jste takový výřečnej. Jo, že bychom šli k řece, abych no. Já se tam mohl vykecat. No, jako. Ano. No, já bych mluvil do Berounky a pak jsme jeli s kluka. Teďko, jako představte si, že když spolu žijeme určitý období, tak tam pak těch nových historek je dost málo, to asi jste zažila, ne? Nebo Soukup měl nějaký pořád nový? Tak já jsem s ním nežila 15 let, že jste tady mluvil o 15 letech. Ne? 6, no. No, já to mám tak na 2 roky, ty keci. Tak bychom spolu u té pak už jedeme mlčeli. Druhou rundu, no. Jo, rozumím. Ty je taky hezký si spolu zamlčet, ne? Ne, já mám rád, když se ty ženy tomu smějou pořád. Jo, takhle. Jsem historka. Dobře, tak... To umíte, mě... umíte to se smát jako uměle, ale přitom, že to vypadá důvěryhodně? Ne. To je blbý, ne? Na tom já jsem závislý. Proto asi spolu nejsme. No ne, tak my jsme se nikdy nepotkali. Tak jste říkal, že kdyby jsme spolu byli, no tak dobře, já vím, ale Bůh ví, jakým stavu dneska odsud odejdete, třeba budete úplně ozářena. Třeba jo. No, už se tak vrtíte, už to... už to s váma možná šije, hele. No, to šije. Jste měla smůlu, že jste mě poznala až dneska, no, ale... Vy možná taky. Je to možný, je to možný. Ale ne, já myslel takovou iniciativu, no tak dobře, na ty ryby je to teda zvláštní, jet s partnerkou na ryby. Proč? No, není to, jako, tak si představte, kdo bude vedle, tam budou ty chlapi s těma židličkama divnejma. Ne, no tak bychom si našli místo, kde bychom byli sami, ne? Mají takový ty maskáče, kalhoty, kudly, hele, a ty tam furt něco řeže a furt dělají ticho a to. To divný, ne? Není. To jet spolu mlčet. Tak já nevím. Já myslím, tak... že, a co si udělat disco doma? To vás také rozesmálo, jo? No. Jako pro? No tak si to neumím představit, že spolu děláme doma disco. No, vyhulíme muziku, dáme si nějaký tohle a jedeme, hele. A za chvíli zvoněj parte a my řekneme, pojďte dál. Takhle vy to máte. No, no nemám, já vám to nabízím jako alternativu k té rybařině mrtvolný, hele. Někde s prutama u vody. Mám tam asi okounka. To je strašně dobrodružný u vody. Já vím, já tam párkrát byl, no. No, na druhou stranu, prosím vás, tak váma, nebo o vás ten bulvár hýří řadou informací. Mm. Jedna z těch slavných je, to určitě znáte, protože vám to předkládají často, že s chudým mužem byste nebyla. A vy jste to nedávno, nebo myslím dokonce v dnešním rozhovoru vysvětlovala, že jo? Jak to vzniklo, tenhle ten... Ano, nedávno jsem to vysvětlovala. Tak to vysvětlete tady ještě lidem taky. Nebo ne, to totiž docela, myslím, symptomatický a příznačný. Já jsem si ho totiž našel, ten rozhovor. Hm? Víte? To je od vás hezký. Ne, ale tak mě zaujalo to vaše vysvětlení, ale vy ho jako nechcete říct, nebo co, asi počkám. Dobře, tak položte mi přesnou otázku, já to vysvětlím. Ne, tak ta teze, kterou pak jako šířili ty média, byla Kateřina Brožová s chudým mužem, chudého muže bych si nevzala. Mm-hmm. No, tak to vzniklo tak, že před lety jsem dělala rozhovor do Lidových novin s jednou paní redaktorkou a položila mi otázku, jakého muže bych si vybrala, když bych si měla vybrat ze dvou úplně identických, ale úplně. Jestli toho chudšího nebo toho bohatšího. Tak jsem řekla, že logicky asi toho zajištěného. No. No, a paní redaktorka to pak jaksi napsala neúplně, no? Ne, neúplně, oni to dali do titulku. No. Ale já jsem si to našel. Ona vám řekla, co je pro vás horší představa, být chudá nebo žít ve zlaté kleci? Což je teda zajímavá otázka sama o sobě. Mm-hmm. Být chudá nebo žít ve zlaté kleci? Už vidím tu polovinu, jak lidi říká, rozhodně chudá. Protože to je taková jako teze, že chudí jsou dobří lidé. Mm-hmm. A tady je zajímavý už, že vaši odpověď na to dá do závorky v úvodu bez přemýšlení. Mm-hmm. To znamená, že jste neváhala. Dala tam paní novinářka Plavcová. Mm-hmm. A vy jste řekla, je horší být chudá, je zbytečné si hrát na určité fráze, které samozřejmě všichni známe. Bez peněz to prostě v dnešní době nejde, to říkám naprosto otevřeně. V tomto smyslu jsem určitě realistka a taky jsem si už své prožila. Dneska jsem rozvedená máma s dítětem a musím se sama ohánět.
a ona vám dá tu závěrečnou otázku. Takže krásného, leč chudého muže byste si nikdy nevzala? A vy řeknete bez urážky? Ne. No ano, ale to čtete až výsledek, který vyšel v těch novinách, že? No tohle je, no, no to ano, je v těch novinách. Ale ta autorizovaná verze byla trošičku jiná. Aha, no ale tak dobře, i tak ten titulek je nepřijatelný vlastně. Hm? Ale to je to, co dneska se dělá v daleko širší míře, daleko víc, a paní Vlavcová je pořád v Lidovkách a jistě to tak dělá. Titulek táhne a ten titulek nahradí celý obsah a dostala z toho na čelo a pak ho máte, kam přijdete, chudého muže bych si nevzala. Zatímco většina novinářek hledá chudé muže. A když no. není chudý, tak jim pohrdnou, protože je to amorální dobytek. Ale oni si hledají chudé. Na druhou stranu vám tady jsem koukal v té době, když jste to dělala, bylo přes 35 těsně, že? Asi tak nějak. Takže ten chudej krasavec, který mu je 630, dejme tomu, je taky zvláštní postava. Že je nádherný, ono v 630 ten chlap může být pěkný, já o tom něco vím, ale je to něco, co se od té doby daleko víc šířilo. Tak s tím se dneska pracuje ještě intenzivněji, že je titulek, který už vás formuje k nějakému názoru, přestože pak v tom rozhovoru to není. V té době to dělal jenom Bulvár, tady je vidět, že už se to učili a dneska už to umějí dobře. No, pak byla druhá věc, že byly ty historie těch vašich partnerů, ty byly všechny takový neutěšený, že jo? No, ano. A myslíte si, že tam jste měla třeba taky někde vinu nějakou? Asi ano. Asi ano. Asi jsem nebyla ta poslušná holka, co měla sedět doma. Takhle vy jste neposlušná doma? Já jsem neposlušná. Jo. Ano, já jsem vždycky chtěla dělat svůj... vždycky jsem chtěla dělat svoji práci. No, tak počkejte doma. No. Tak svoji práci děláte hlavně v divadle. Chytáte za slovo. Já jsem prostě byla neposlušná. Nechtěla doma. Jsem... Obecně. Prostě jsem chtěla žít život podle svého. No, chtěla jsem problém. Dělat práci. No tak víte co, tak vy jste z branže, ale člověk, který není z branže a začne žít s herečkou, má třeba úplně jiný představení. Já něco o tom, co no, to je žít s herečkou, vím. To vám budu povídat. Ale vy jste... Vyžaduje to velký sebezapření, no. až obětování se toho muže, ale když má srdce na dlani, tak to dokáže. No ne, ale tak počkejte, to samozřejmě má zvláštní pracovní cyklus, má to zvláštní okolnosti herečka. Je lidem na očích, je lidem na očích. Jak chce. No do toho se objevují ctitelé, nápadníci, obdivovatelé, takže je to takový jako dobrodružství. No a samozřejmě to jistě klade nároky na toho partnera, ale já to chápal tak, že vy jste doma říkala, že jste byla neposlušná v tom ohledu, že jste si chtěla žít podle svýho. Ne, no tak ne, tak domácnost se dá jistě nějakým způsobem pořešit, ale já jsem to myslela obecně, jo. že jsem vždycky měla svůj vlastní názor. Teďko budete mít premiéru na Vinohradech, že jo? No a vy taky zpíváte v muzikálu? Ano, a já bych o té premiéře řekla aspoň dvě slova, když mi dovolíte. Je to velmi zajímavá... Už jste řekla. Anglická hra 420. Cože? Těch slov. Je to anglická hra? To anglická hra, současná. No, velmi zajímavá. Přijďte se podívat, 17. května je premiéra, jmenuje se Linda Aneb. Ahoj krásko. Režie Juraje Deáka. Linda, teda Aneb Kráska? Ahoj krásko, to je název takové reklamní kampaně, o které je řeč v té hře. No a tak to vás těší, jak je vidět? Ano. A baví? Velmi. No a ještě jenom, a Jaromír přijde? Já myslím, že ne. Ne, vy to máte jako na ostro, jo? No my jsme se rozešli. Tak... Já vím, ale to neznamená, že nepřijde, ne? Já nevím. Třeba se to ještě srovná, co myslíte? Já myslím, že ne. Myslíte, že ne? Myslím, že ne. Vy jste to jako úplně uzavřela v sobě? Ano. Se mi nelíbí. Dobře, tak kvůli vám tam třeba nechám malinký okýnko? Nechte větší okno. Zaprvé se to patří. Člověk, když s někým nějakou dobu prožije, tak pak má mít pro ně určitý okno. No, jo, no tak určitý okno jo, ale to návratový, nevím, to se uvidí. To je jedno, podívejte, čím víc bude okno otevřený, tím větší šance, že se v něm někdo objeví. Kateřina Brožová.